Trenér Daniel Vod, Dané, jsme po zápase s Viktorkou, Žižkov B, 1-5 porážka. Tvůj první pohled? No, prohra zasloužená, narazili jsme na strašně kvalitní mužstvo. Můžeme se bavit o tom, že možná kdyby Pavel Šoutec dal vyrovnal z penalty na 1-1, bychom uzdrovali díl. Možná i Fandahák měl velkou šanci na 3-2, taky by to bylo lepší, nedali jsme. Oni hrozili po našich ztrátách uprostřed hřiště, které jsme se měli vyvarovat a neměli nastat, protože jejich přechod do útoku byl strašně rychlý a kvalitní a na to jsme doplatili. Co jsi měl ve svých tabulkách? Máme dva zápasy, jeden bod? No, samozřejmě, viděli jsme, máme strašně těžký začátek, újezd, v podstatě bod asi byl spravedlivý, teď s tou Viktorkou. Já se domnívám, že pokud budou hrát v této sestavě a nezmění se jim to a budou hrát takhle, takže asi nebudu to říct, že vyhraju, ale myslím si, že budou absolutně nahoře. Aspoň byl prostor nasadit v závěru mladé hráče. Šel tam Robin Huleš i Marek Adlec, takže aspoň to splnilo. Jo, no tak to určitě, jako aspoň ty kluci viděli, že v jaké rychlosti se to dá hrát a v jaké rychlosti bychom to asi chtěli hrát, ale musíme to brát ráně, ty kluci z Viktorky, minimálně nevím, jak trénují, jestli nějak pohromají nebo to, ale minimálně ta půlka, co tam mají smlouvy a jsou záčky, tak trénují minimálně pětkrát týdně, živí se fotbalem, takže je logický, že asi vytrvalostně, rychlostně a všem budou trošku jinde. Děkujeme.